Krásný den, milí diváci. Dnes ve studiu vítám pana Vladimíra Federmana. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste u nás již po třetí, jestli se nemýlím. Tak nějak. A co se u vás změnilo? Co je u vás nového od poslední návštěvy? No, asi tak jako s každým, tak tenhle rok je hodně náročný. Mnoho se děje vevnitř. A ani tak ne moc v tom vnějším, i když taky, ale spíš teda v tom vnitřním světě. Takže někdy se jen tak držím nad povrchem, no a pak zase přijde taková odměna, jako tak se nadechni, že jo, aby se mohl do dalšího. No, tak, ale já myslím, že to je teprve jenom ta příprava, jo, že ten rok 19 je o tom, aby jsme poznali to, co nejsme. Mm-hmm. Protože to, jak jsme způsobení, tak je pro nás těžký vědět, co jsme. Když jsme spoutaní a překrytí tolika vrstvama všeho možného, vzorců, chování, který nejsme my. Požadavků, touh, jo, toužíme po tamtom, po tomhle, přitom vlastně my potom ani netoužíme, jo, jenom si něco potřebujeme vykompenzovat. Takže jako mám pocit, že ti naši průvodci, aby nám pomohli, tak zvolili opačný přístup a že nám chtějí ukázat to, co nejsme. Takže nás vystavují všemožným situacím, který nám mají ukázat, a lidem, který nám mají ukázat, tak hele, tohle to fakt nejseš, no, nebo tohle to nemusíš. A my si tak zužujeme ten obzor, jako aha, tohle ne, tamto ne. Jo. Takže a když to budeme dělat hodně dlouho, tak nakonec tam zbydeme my. Jo. je to taková bolestivá dlouhodobá metoda, ale má to pozitivní konec, jo, říkáte? Jo, no, já si myslím, že to na nás funguje. No, takže jakožto obyvatel země nemá jinou možnost, než přestojit taky. Tak si postupně zjišťuju všecko to, co nejsem. A v poslední době to začalo ukazovat vlastně na ne ještě na to, co jsem, ale na to, jak funguju. Mm-hmm. A uvědomil jsem si, že a určitě jako, když jsem si to uvědomil já, tak si to uvědomilo spousta jiných lidí, protože jsme ve stejné vlně, jsme ve stejné zkumavce, abych to tak řekl. Takže třeba my si myslíme, že myslíme. Ale vůbec nechápeme, že my nejsme schopní myšlení, že my jenom srovnáváme určitý fakta, ale jako tvůrčí myšlení je něco úplně jiného, než to myšlení, které my si myslíme, že myslíme. Taky si myslíme, že jsme třeba chytrý, nebo hloupí, nebo tamto. No, ale ono to jsou všechno zvyky. No, jako vlastně čím to je, že jeden člověk myslí jedním způsobem, druhý jiným způsobem? My si od malička vytváříme v tom mozku takové cestičky a když je před náma problém, když jsme s něčím konfrontovaný, tak automaticky jdeme po té cestičce. No, ale ta už je hotová. Takže to není svoboda myšlení, no, to už je determinovaný nějak. A co teda vytváří tu cestičku? No, čemu jsme dali nad sebou moc, aby nám tam vytvořilo nějaký takový, jak pro červotoče, takový ty, takhle. A my tam automaticky vždycky jdeme. Takže naše chování je naprosto předpovídatelné. Mm-hmm. A když je předpovídatelný, tak nejsme svobodní. Jo? Jsme automat. Jo? No a
Takže jako tohle jsem si nějak na sobě uvědomil. A kdo nám tam prohlubuje ty tunely v té mysli? Kdo nám tam jako nastavuje ty směry a cestičky? No my sami, tím, že něco chceme, jo, nebo něco nechceme, někde klademe odpor, jo, říkáme tohle ne, je tohle to. Ale to je mysl, jako logická, jako mozek, jo, protože mozek je asi to, co má tu nejnižší vibrační úroveň na nás, jo. Ale tady potřeba k přežití, no, ano, nebo přežití, ne? Jo, ale ono by to mělo být jako nástroj, mm-hmm. jo. A my ho často stavíme vejš než svoje bytí. Jo? A to je pak problém. A my si to ani neuvědomujeme. No tak tyhle cestičky asi myslím, že si tam dáváme zcela dobrovolně sami. A jsme tak pohlcení tím, co vnímáme jako vnější realita, že si to ani nejsme schopni uvědomit, jo? Nebo jsme tak zaneprázdnění. No ale teď je taková zvláštní doba, že jako ten život nám říká tak, ale už dost, jo? Probuďte se. A ukazuje nám, máme obrovskou pomoc, jak fungujeme a na co si dát pozor, čeho se vyvarovat. A ono to není tak, že jakoby jsme se měli nutit do jiného myšlení. To vůbec ne. Protože tím jenom na sebe budeme vytvářet tlak, stres, budeme si něco vyčítat a to takhle nefunguje. Mysl nemůže dobít sama sebe. Mm-hmm. A jenom si to máme uvědomit. A vlastně tím, že si to uvědomíme, tak si to neuvědomuje mysl, ale uvědomuje se to něco mnohem, mnohem většího, co je v nás a co má nesrovnatelně vyšší inteligenci než tady ta krabička. A najednou my pochopíme, ale to je blbost. Jako, co já se tady vůbec, jo, takhle. Mm. A tím, že to vidíme jako z tohohle pohledu, a už se na to nedíváme jako na modlu, tak najednou to pro nás ztratí smysl. Jo? Náš postoj k tomu se změní. Protože jsou to postoje, co nás determinuje, jo? Co nás programuje. Vlastně tím, že něco chci, tak vytvářím, tak je to na základě nějakého postoje. Jo? Třeba tohle se mi líbí, nebo tamto se mi nelíbí. Člověk, cokoliv, mm-hmm. situace. Ale to je jenom můj názor, ale vůbec už nechápu, že je to taky můj program. Mm-hmm. No, takže já si myslím, že tohle je velice důležitý, protože tak nějak to kolektivní vědomí, podle mě, už je na úrovni, kdy můžeme začít, abych tak řekl, s takovým úklidem vnitřním. A zatím se to všechno tváří, jako že je to v pohodě a že ten svět tak nějak jako plyne a tak. Ale on už postrádá ty vibrace, které tento svět vytvořili a udržovali. A jak se zvyšuje úroveň našeho kolektivního vědomí, tak tím automaticky k sobě na základě rezonance přitahujeme vyšší vibrace. A ty vyšší vibrace už nebudou podporovat to, co dosud vzniklo a zatím je. Ty to budou se snažit přestrukturovat. Já nevím, jestli znáte, ale dá se to najít na internetu, když si zadáte cinematika CY, cinematika, nebo cinematy CS, tak vám na YouTube třeba vypadnou videa, velmi zajímavý, kde je deska nějaká, kovová většinou, pod tím je reproduktor, na tom je píseček nasypaný hezky, a teď tam pustí nějaký tón a ten tón se zvyšuje. A podle toho tónu se tam vytvoří nějaký obrazec. Jo? A
teď je takový stabilní, a potom ve velice úzkém rozmezí té frekvence najednou tam ty zrnka začnou nějak tančit divoce a už ten obraz jako rozpadá a okamžitě to přeskočí do mnohem složitějšího obrazce. Jo? Mm-hmm. To je naprosto dokonalý znázornění toho, co je před náma. Jo? My jsme až do teďka byli nějak tak jako uspořádaný a byl tam ten jednoduchý tvár a to, jako země koule, že jo, tady všechno, život, realita. A teď se dostáváme do toho období toho chaosu, kdy už se to začne tamhle rozpadávat a už to nebude tak úplně fungovat. A velmi rychle to přeskočí do vyššího řena. Podle mě teda, já nějak tak to vnímám, by to mělo být v těchto dvou letech, že jo, tady na té desce je to během zlomku vteřiny, země je trošku větší, takže tady je jiný měřítko časový, ale 2 roky nic není. Jo. No a když teda my sobě budeme držet ty programy, tohle musím, tamto nesmím, tohle je zdravý, to musím jíst, a tohle je nezdravý, tak to nesmím jíst, a tak vlastně ta nesvoboda v nás nám v tom chaosu neumožní být konstruktivní, neumožní být v proudu, jo? Prostě jít s tím. A já si pamatuju jako dítě, když se u nás doma malovalo, tak rodiče vždycky se stěhovali nábytek do prostřed místnosti, že jo, teď se to tam vymalovalo. A pro mě to bylo obtížné, protože zvlášť kuchyň nic nefungovalo a tak, jo, nebo ložnice, že jo. A já jsem si to naprosto užíval, že já si tam vždycky udělal někde skrýš a zale jsem si tam a úplně jsem v tom byl prostě šťastný. No a stejně tak, takže oni ten chaos, protože měli určitou strukturu, moc jako nebrali a chtěli už to mít za sebou. Když to já jsem si přál, aby to tak bylo aspoň 14 dní. No, pak by mě to asi taky nebavilo, ale prostě mě to bavilo. A já mám dojem, že to je tak nějak příklad toho, co nás čeká. Jo? Takový ty lidi, kteří potřebují tu strukturu, ty to asi moc neponesou dobře. Ale kdo si v tom najde jako prostor, aby si hrál sám se sebou a s tím, co se děje, tak si myslím, že si to může docela užít. Jo? Takže záleží na tom vnitřním nastavení, na těch postojích, které v sobě máme, protože ty postoje, to je filtr, to je frekvenční, vibrační filtr. A tím filtrem do naší merkaby, do naší reality, kterou my si vytváříme pro sebe, vstupuje něco, co my pak materializujeme. Pro každého je to něco jiného. Jo? Takže i když jsme subjekty té koordinované reality tady na Zemi, tak přesto každý máme doznačnou svobodu žít podle sebe. Jo? Ne úplně zatím, ale ano. Tak když my si tady naladíme správně ty postoje, nebo když přijmeme postoje, abych tak řekl, které jsou kvalitní, které mají vysoké vibrace, no tak i v tom chaosu, my si z toho chaosu budeme vybírat jenom ty dobré vibrace, protože v tom chaosu je všechno, že jo? Mm-hmm. A proč já bych si měl brát všechno, když mě všechno nechutná? Jako když přijdu ke švédskému stolu, tak já taky nebudu jíst všechno. Mm-hmm. Já si vyberu to, co mě chutná. No a stejně tak, no, když tam přijde někdo, kdo prostě vidí jídlo, no, tak ten bude jíst všechno, no ale pak třeba špatně dopadne. Že? Mm-hmm. Tak já myslím, že to bude něco podobného, jo? Že, mm-hmm. že jako záleží na každém z nás, na tom vnitřním nastavení. A jak my to prožijeme. A proto je asi dost důležitý, podle mě, ještě snažit se pochopit, jak funguje, pochopit sebe. A někdy je dobrý, když člověk projde třeba i nějakým takovým procesem, který ho uvnitřní, většinou to bývá smutek třeba, jo.
protože to tak nějak uklidní tu rozlítanou mysl a ona najednou přestane do všeho kecat a my jsme chvilku sami sebou. A nebo a může to být něco příjemného, jo? Jako někde být v přírodě sám, cokoliv. No. No, tak. Na začátku jste zmínil, že mysl je dobrým nástrojem pro nás. Mm-hmm. Chápu to správně tak, že vlastně v nás vládne nebo převažuje, mělo by převažovat něco jiného? No jistě, no. A co? No co, my, co to my je? Bychom my. To měli být. Naše, no, co to je? Co no, jsme no, my, no, že co jo? Jsme no, my. No, co jsme my, no. Teď mi čtete myšlenky. Co jsme my, no. Tak jako, jak má mysl pochopit, co jsme my, když ona umí jenom myslet, že mm-hmm. to jako člověka hlava nevymyslí. A dokáže mysl pochopit? Nebo to mysl jenom myslí a vymyslí a zanalyzuje? Já si myslím, že mysl tady naše, jako ve 3D, na to není zkonstruovaná, navržena. Mm-hmm. Jo? Že to je věc vyššího vědomí, což je to, co se snažíme dosáhnout, ale ještě tam nejsme. Takže jsme v dost nezávidění hodný situaci, že vlastně ještě nedovedeme pochopit to, co jsme. Hlava nám je spíš na obtíž, ale nic jiného nemáme. No, tak se s tím budeme muset naučit nějak pracovat. Takže budeme muset pochopit, že jsme omezení s tím, co máme, a že to není úplně ten nejlepší nástroj ke zkoumání sebe, jo. Nicméně, no a proto taky ve 3D je to tak složitý, že jo, protože takový, co s tím? Jako já to vymyslím. Jak já to vymyslím. Mysl umí úžasně manipulovat se vším možným, jo. Takže mysl, když má katalog možností, no tak je krásně poskládá jednu do druhé a myslí si, jak je chytrá. Jo. Ale to není, jak fungujeme. Jo, to není to, co vytváří realitu. Realitu vytváří naše bytí, který není hlava, ale který jsou naše čakry spodní, jo, srdce a tak dále. A tam se člověk těžko dostává, zvlášť jako z myslí, protože mysl a první čakra, to jsou dvě věci, které si naprosto nerozumí. Každá mluví úplně jiným jazykem. Jo, jako, když si vemete, tak vlastně všecko je živý. Protože jediný, z čeho je možný cokoliv udělat, je energie. A ta energie je inteligentní, to znamená, že je schopná sebereflexe a cítění. No jo. Ale když to tak je, a je živá, protože není nic jiného, z čeho by se dalo cokoliv udělat, než ze živý energie, takže nutně všecko musí být živý, i třeba kámen. Ale on nemluví, že jo? On se nehejbe, tak náš mozek usoudil, že je to mrtvá hmota. No. Jo, takže my nedovedeme, naše mysl nedovede pochopit, že i tahle ta věc v úvozovkách není věc, ale že je to součást života. No, tak já nevím, ale není to jednoduché. Není. No. Takže v této transformační době nám mysl asi moc nepomůže. Ne, to si nemyslím a nemyslím, no, to zase jsme to toho. Tohle slovo skloňujeme až moc často. Necítím, že to by bylo nějak spíš vhled nebo spojení se sebou, možná meditace, možná přijetí jako vyšších energií do sebe. Prostě něco, co nám umožní vnímat trochu jinak. Jo? My jsme udělali z mozku, z logiky úplně to jediné, co je.
ale zapomněli jsme na druhou část mozku, na tu intuitivní, kde jsou obrazy, hudba, jo, cítění. A tahle část mozku, která je naprosto atrofovaná v naší západní společnosti, je to, co by nám mohlo pomoct. A mezi těma dvěma částma je nervový spojení, svazek, corpus callosum, který by měl zprostředkovávat tok informací z jedné hemisféry do druhé. Takový jako most. Takový most, tak. Takže je možný v sobě vyvinout schopnost rozumět jinak, jo, pomocí obrazu a tak dále. A my jsme tohle zavřeli v době, kdy jsme nastoupili povinnou školní docházku, že už jsme si nemohli dál hrát, nemohli jsme být tvořiví tím přirozeným dětským způsobem. A zůstali jsme na té úrovni, některé děti ještě dřív. S tím jsme dospěli a teď se divíme. Jo. Jsou na to některé velmi jednoduché metody, jak to rozpohybovat. Třeba se snažit každou rukou kroužit jiným směrem nebo nohou. Jo. Prostě dělat, aby levá a pravá polovina ruka, noha dělali něco jiného. Nebo hra na hudební nástroj. Hra na hudební nástroj, malířství. Jo. Ale prostě nějakým způsobem rozvinout tu schopnost ovládat různé části těla nezávisle. Jo. A to není jenom o mysli, ale je to i o tom, že vlastně když já dokážu nezávisle dělat dvě činnosti na sobě, tak já jsem se od něčeho osvobodil. Osvobodil jsem se od určitého vzorce nebo programu, ve kterým jsem a který mi diktuje, co mám a co nemám. A najednou zjišťuju, aha, já mám víc svobody. A to je jako malý krůček, ale velice důležitý. Takže asi tak, no. Můžu to teda pochopit tak, že moje bytí, moje složení těla reprezentuje to, jak je jakoby rozdělený svět. Žijeme v jakési pomyslné dualitě. Takže cílem je sjednotit všechny mé části, aby se propojily a spolupracovaly. A tak i vlastně se to děje celoplanetárně. Ano, ano, naprosto. Mysl, a já nemluvím o mozku, když říkám mysl, jo? Ale to je v podstatě to, co je nad fyzickým tělem, tak dejme tomu pro nedostatek lepších termínů, tak já to budu nazývat mysl. Tak mysl si materializuje tělo, který odráží to, co ta mysl vyzařuje. Jo, protože vesmír je holografický, jak nahoře, tak dole. Všecko je si podobný. A proto každý vypadáme trošku jinak. Jo, když máme stejný geny, no, teda v uvozovkách, ale ten lidský genom je prostě lidský genom, nevyroste z toho opice nebo pes, tak každý vypadáme trošku jinak. A je to proto, že mysl každého z nás je trošku jiná. A ta mysl materializuje to tělo. A čili dá se říct, že tělo je obrazem té mysli, jako hmotnou projekcí té mysli. Jo? Takže vaše mysl vypadá takhle, moje mysl vypadá takhle. Jo? Navíc teda ještě jsme muž a žena, což to dělá trošku větší zmatek v tom. Ale to tělo nám říká, kde v té mysli je potřeba něco sladit. Jo? Kde třeba je nějaká disharmonie a tak dále. A když je člověk vnímavý, tak s tím začne pracovat. Když není, tak jde k doktorovi, aby mu dal nějaký něco proti bolesti. Že jo? Oboje je svobodná volba. No. Tak. Ale ano, jo, tělo je velice dokonalý nástroj, moudrý nástroj. A
v každém případě bychom ho měli používat. Rozhodně víc, než to děláme. Tady nám asi pomůže víc cit než mysl. No jistě. Propojení s tělem. No. Určitě víc cit a když už teda něco musím myslet, tak by tam nemělo být strach a chtění. A strach je taková... Strach je v podstatě... No obojí, strach i chtění. Jsou emoce nebo potřeby, které vznikají z přesvědčení, že něco nemůžu. Nebo nejsem schopen něco. Jo? Když mám pocit, že něco nejsem schopen, tak se toho budu bát. A nebo něco budu chtít, když mám pocit, že to jako nemůžu mít. Jo? A spousta jiných teda. Ale tyhle ty jsou takový, ty jsou dobrý. A tak když já jako tohle pochopím, tak si řeknu, no jo, jako to je blbost, tak jako já můžu, jo. Ale spousta lidí si to nemyslí, že můžou. Prostě takhle to je a já s tím nic neudělám. Já jsem ten malý človíček, který je v tom obrovském proudu vesmíru. No jo, ale co když je to jinak? Co když já si vytvářím ten proud toho vesmíru? Nebo spolu vytvářím, jo? A pak je tady vědění, že jo? Je když něco myslím, jako tady, já to můžu vědět tady, ale to neznamená, že to jsem. Já to rozděluji, já to rozlišuji. Mm-hmm. Když je to tady, když je mi něco jasný, jo, tohle je takhle a takhle, no jo, jasně. Tak je to tak, já vím, ale já myslím tak, ale já to nevím, protože dokud to nevleze sem a já to necítím, že to tak je, tak já to nevím, já to jenom myslím. No? Čili já nemůžu žít to, co nevychází odsud, to, co nevím, to, co jsem nevstřebal, to, co se nestalo součástí mě. Jediný, co já můžu žít, je to, co vychází odsud. Když něco jenom myslím že to, a rozumím tomu tady hlavou, tak já to ale ještě nemůžu žít. A někdy ta cesta odsud sem trvá léta. Jo? Já vím u mě jako spousta věcí, které já vím, jako tady, ale tady ještě nežiju. No a někdy mě to štve, ale prostě to je součást té zkušenosti ve 3D. No. Nabízí se slovíčko karma. Mm-hmm. No karma, ano, to je moc dobrá věc. No. Karma, no. My si myslíme, že je to něco, co... Tak já jsem udělal tady něco dobrýho, tak já mám dobrou karmu a tamhle jsem něco udělal, no se mi moc nepovedlo, no to je špatná karma, tak to musím nějak napravit. Takže my tomu dáváme ten nádech toho vnějšího světa. Jakože něco se nám děje. Takže se opět vzdáváme té moci, svý moci, jakože my to tvoříme. Ne, nám se to děje, že jo? Takhle si to myslíme teda. Takže já jsem si udělal karmu. Ale už vůbec jako nám nedochází, že tu karmu nedělá nic vnějšího. Tu si vytvářím já tím, jaký postoj zaujímám k tomu, co jsem udělal. Jo? Takže když já mám z něčeho radost, že jo, tak já jsem mu pomohl, já jsem dělal, fakt, no, to jsem dobrý. Tak já se vyvyšuju. A když jsem něco pohnojil, tak se zase peskuju. Jo? V každém případě je to naše energie, která náma prochází a my tím svou emocí, jak se cítíme o sobě, zbarvujeme, dáváme jí určitý odstín. A pak to v nás teda zůstává. Jo? A když ji máme hodně, tak to moduluje, přeměňuje naší DNA, takže si to pak neseme sebou. No a kdybychom si uvědomili, že jako tohle sebehodnocení je nejenom zbytečný, ale i velice
zotročující. Mm-hmm. A tak bychom to hned přestali dělat. Jo. Ale zase, to není o tom, já nesmím. Jo. To jde jenom o to pochopit. Aha, proč já to dělám? To. Jo. Jenom tohle, podívat se na to jinak. A člověk si řekne, no jasně, no tak to je blbost, to jako takhle to nejde. Jo. Takže tolik je karmě, jako já si myslím, že, nebo jako já to mám asi, no, omezenost lidského vyjadřování. Já vnímám, že by jsme k tomu měli zaujmout jiný postoj. Mm-hmm. Ne jako ke strašákovi? Jako ne ke strašákovi, ale jako něco, co jsme si vytvořili. A pokud to chceme rozpustit, no tak jednoduše pochopit, že ty moje předchozí touhy, emoční výkyvy a tak dál, že to je to, co to způsobilo, a podívat se na to a říct si, jo, dobrý, no ale tak já už to tady nepotřebuju. A tím prostě už to z vás odpadne, úplně jak, já nevím, něco nepotřebného a člověk najednou cítí, to je mi dobře po těle, to už mi dlouho nebylo, že? Mm-hmm. Jo? Tak asi tak, no. Tak to je potěšující zpráva. No, tak jako... Protože... Jako, co se, ono slova jsou takový naprosto neadekvátní nástroj k tomu cokoliv sdílet, jo? Protože ta zkušenost je nepřenosná. Mm-hmm. Já můžu říct někomu, hele, takhle, ale pokud on to nemá tady, pokud on se to dostane sem, jo, a tady to většinou uvázne. No a když se to dostane sem, tak třeba pak za půl všechny, jo, aha, mm-hmm. Teď už tomu rozumím, no jasně. Teď jo? Už jsem to pochopil. Jo. A v tu chvíli se to stane, to osvobození. Mm-hmm. Jo? Až do té doby, jako je, všecko přistarím. No, podle toho, co vy tady nám a divákům říkáte, tak by se vůbec nemuseli naplňovat katastrofické scénáře ohledně roku 2020. No, nemuseli. Tak jsme tady v duálním světě, že jo? Čili... A ten duální svět je tu naprosto záměrně, protože v každém z nás je ta dualita. A doufá se, že když budeme vystaveni určitýmu napětí vnitřnímu, takže se nakonec přidáme na tu stranu toho pozitivního a to disharmonický sladíme, aby to všechno bylo harmonické. Mm-hmm. Takže je to, jako kdyby jsme byli mezi dvěma deskama, nabitá kladně a záporně. Mm-hmm. A tady je ta částečka, která buď bude přitažená sem nebo sem, podle mm-hmm. toho, co nás víc zajímá v tu chvíli. A některé částečky nejsou moc nabitý a potřebují opravdu silný pole, takže ten tlak na nás se neustále zintenzivňuje a bude to tak pokračovat, aby jsme se rozhodli. Mm-hmm. Protože nevím, jak to bude teď, ale čas je něco jako film, jo? Prostě všecko je. Akorát něco je dřív, něco je, jako by bylo v úvozovkách později, ale všechno je, je to teď. A naše vědomí prochází z jednoho políčka na druhý. Mm-hmm. Jo? Takže to, co já třeba teď tady povídám, tak je to, mm-hmm. jo? Mm-hmm. A mezi tím miliardy dalších těch políček. A jak naše vědomí prochází tou informací, kterou my vnímáme jako plynulost, tak vlastně to je čas. Čas je vedlejší produkt našeho vědomí. Jo? I Země má svoje vědomí, jo? Proto se třeba čas dá měřit. Jo? To není jenom moje, nebo vaše, nebo kohokoliv. Jo? Mm-hmm. A takže jakoby v
tom, kam jsme my ještě nedošli, jakoby v budoucnosti, došlo k tomu, že lidi se rozdělili do 7 paprsků, jako mm-hmm. bílý světlo, když dáte na hranu a vznikne duha. Mm-hmm. A každý si prošel tou svojí částí a potom zase v 6D se spojili, nebo na konci 5D. A je možný, že teď to bude jinak, a je možný, že my budeme jenom opakovat to, co už šli ty před námi, v úvozovkách před námi, protože je to informace, která je uložená, dejme tomu, v akašických rekordech, v záznamech, nebo ať si to každý nazve, jak chce. Jo. Prostě už to tady jednou bylo, takže někde to je, tam cesta tady je, ale může to být úplně jinak, protože jsme stvůrci své reality a můžeme vytvořit cestu, kde půjdeme všichni dohromady. Nikdo neví. Jo? V podstatě život funguje tak, že ta primární bytost, ta nejvyšší inteligence, se rozštěpí na biliony, miliardy, triliony částeček. Mm-hmm. Vy a já jsme jednou z nich. Mm-hmm. Ta sklenice, ta voda, tohle je jednou z nich, atom vzduchu, cokoliv. Mm-hmm. A teď zkoumá sama sebe. A na tady té cestě jako hledání, zpětného hledání, se léčí, se zdokonaluje, roste. Jo, když vyrostete vy nebo já, tak ten celek taky vyroste. O tenhle malinký kousíček. Mm-hmm. A když se to děje u všech těch částeček, tak všechny ty částečky potom, až se poskládají znova do celku, tak vytvoří mnohem dokonalejší bytost. No? No, takže záleží v podstatě jenom na tom, jak my se k tomu postavíme. Mm-hmm. No, v té dualitě ta síla toho strachu tady je, a pak je tady síla té tvořivosti, dejme tomu, nebo lásky, která strach moc nechápe. A zase strach nechápe tu tvořivost nebo tu lásku, strach chápe jenom destrukci. A je to proto, aby jsme se rozhodli, na které straně stát. Mm-hmm. A když se víc lidí rozhodne stát na té straně té tvořivosti, konstruktivní tvořivosti, tak to může dopadnout úplně jinak. Může to být procházka růžovým sadem. Mm-hmm. Jo? Je pravda, že v minulých průchodech to dopadlo dost žalostně. Ale to, že vůbec v minulých průchodech lidstvo někam došlo, znamená, že nakonec se to podařilo nějakým způsobem vyvážit. Já jsem chtěl říct, že život funguje tak, že tak ta bytost se rozštěpí a teď dělá to nejlepší, co umí, každá ta částečka. No a teď komu se to nepovede, že jo? Katastrofa, válka a všechno a tohleto. No ale protože nic není ztracený, to byl jenom určitý směr, jo, určitý trend. A teďko všechny ty částečky vědí, že takhle ne. Mm-hmm. No si, aha, tak znova. A protože je to všecko v přítomnosti, tak není problém v úvozovkách se vrátit do začátku, mm-hmm. nebo do času, před tou katastrofou. Jako když máte film na počítači a tady ta scéna, tak já se vrátím před ní. Jo? Mm-hmm. Není problém. A ve vesmíru je to úplně to samé. Já se vrátím tady, aha, tak tam to dopadlo takhle. A teď, kdybych měl jako inteligentní počítač, tak bych mu řekl, hele, teďko odsud, ale s těmahle parametrama. Mm-hmm. Jo? A ta scéna by se odehrávala jinak. Je taky mm-hmm. takový divadlo kreativní, mm-hmm. kde můžete vstoupit do scény jako divák a řekne, do určitého okamžiku si vyberete a ty změníte ten děj, jo? Jak to dopadne. Mm-hmm. Jo? A život je něco úplně podobného. Že když se to nepovede, no tak se začne před tou dobou, nebo před tou chvíli, nebo před tím rozhodnutím, tím mentálním krokem,
který vede k té katastrofě a začne se znova. Zkouší se to jinak. A ono to někudy půjde, jo? Protože celý je to experiment. Obrovský experiment. A takže jako ti první to mají vždycky nejtěžší. Jo? Ty si nabijou čumák a musí se vrátit a tak dále. Ale my už jdeme několikátý a jako máme dost dobrou šanci to změnit. Samozřejmě my to nevíme. My to jenom můžeme cítit. Jo? Je tady opona. A protože kdybychom věděli, tak by to bylo moc jednoduché. Prostě. Musíme to být my. Nesmí to být manipulace z hlavy. Musí to být naše přirozenost, naše podstata. Takže my vlastně tím citem se napojíme na zkušenosti těch, dejme tomu, předků, kteří sebe, už tím prošli sebe, na sebe. Na sebe. A díky těm zkušenostem můžeme se i ponaučit nebo načerpat jinou inspiraci. Protože tím, že si nabiju čumák, tak se ve mně něco změní. A tudíž, když po druhý vstoupím do toho samého v uvozovkách okamžiku, nebo stavu vědomí, to by bylo lepší asi, stavu vědomí, tak najednou, protože už je to jiný člověk, je to jiný já, tak najednou se to bude odvíjet trošku jinak. Jo? A takhle postupně, pomaloučku, máme na to miliardy let, že jo? Takže kam spěchat, tak docházíme k moudrosti, no? a k rozvaze a učíme se neskutečné věci. Teď už by se to mohlo ale podařit. No tak jako to uvidíme, jo? Tak já myslím, že nejdůležitější je si tam nic nedávat. Ani v dobrým, ani ve špatným. A být v tom teď, brát to jako, no, dneska je takhle, dneska prší, no, dneska je hezky. Okay. A protože i když si tam dám něco hezkého, tak zase nejsem svobodný. Zase nějaká iluze. Nejsem svobodný, protože já mám určitý očekávání. A když si tam dám strach, tak mám taky určitý očekávání. Špatný, že? Ale ono je to někdy tak, že napřed je hub a pak se jede dál, jo? A ten hub nemusí být katastrofický. Mm-hmm. Prostě brát všechno, jak to přichází a vnímat, že jsem to já, kdo to tvoří pro sebe, jo? A tím spolu vytvářím pro ostatní. No ale tady to trošku zavání tím přijímat okamžik takový, jaký je. A spoustu lidí si to může vyložit tak, že bude pasivně čekat a vlastně nebude aktivně tvořit tu svoji budoucnost. Jak tam vnímáte vy ten tenký led mezi tím? Já to vůbec nevnímám jako tenký led, to je věc postoje. Jako, já můžu být, tak co ten den dneska přinese, pustím si zprávy. Jo? No tak to je oběť. To je člověk, který vůbec nechápe, co v něm dříme, nebo ještě přezimuje, to ještě lidní medvěd, na začátku zimy. A co v něm je, jaká obrovská síla v člověku je. Já mluvím, nebo já si představuji, že člověka, který chápe, aha, tohle jsem já, dneska udělám tohle, ne, dneska to necítím, nechám to být, je to důležitý, ano, je to důležitý, ale já jsem důležitější, jo. A prostě je to o tom uvědomovat, nebo cítit, ne uvědomovat si tady, ale cítit každým okamžikem tu svoji sílu a pak to tvořím. Když si myslím, že vím, nic netvořím. Jsem vlečený svýma postojema, který si vůbec neuvědomuju. A podle toho dopadnu. No a jak se teda můžeme těch postojů a nastavení a vzorců zbavit? Máte nějakou efektivní cestu? Já myslím, že pro každého je to trošku jinak. A nevím, nedovedl bych říct konkrétní metodu pro někoho,
Ale můžu říct, jak to mám já. Mm-hmm. A to je, že já... Mě to někdo vysvětluje a já kejvu hlavou, řeknu, jo, to je pravda a tak dále. A pak přijde ten okamžik, kdy to pochopím a ono se to rozplyne jako pára nad hrncem prostě. Najednou to zmizí a není to. A rozhodně pomáhají různá energetická místa. Já jsem nedávno měl možnost být se skupinou stejně smýšlejících lidí. Jsme si udělali výlet do Bosny na pyramidy. Teda my jsme zvládli jen jednu. A tam na vrcholku té jedné pyramidy tam byla velice silná sjednocená energie. A no, co je to sjednocená energie? A my tady na Zemi fungujeme dobrý, špatný, horký, teplý, muž, žena a tak dál. Ale my jsme energie, že jo? A když se spojí ta energie yinu a yangu do jednoho, tak vznikne sjednocená energie. Jo? Bytosti ve vyšších dimenzích, nemyslím ve čtvrtý, ale v šestý třeba, tam není muž nebo žena, tam je člověk, a který obsahuje oboje ty složky energeticky. A oni, když chtějí, tak oni se umějí jako rozdělit, umějí ze sebe vyskočit a být ta individualita žena, muž, anebo se můžou zase jako energeticky spojit a být jako celek. Tohle ta hlava to asi nepochopí nikdy, ale prostě tak to tam je. A takže ta energie yinu a yangu se na těchto z těch místech spojuje v jednotku, v jednotu. A když je tomu člověk vystavený, jakože si do toho dá blíz, do toho paprsku, tak mu to nesmírným způsobem asistuje, pomáhá při tom jeho vnitřním zcelení se dohromady. Jo? Mm-hmm. Velice zajímavý zážitky. No, takže. A já myslím, že jakýkoliv energetický místo, který je, kde proudí pozitivní energie, tak že dovede poskytnout stejnou pomoc. Možná i nějaký ty, nevím, to jsem neskoušel, já jsem trošku takový pesimistický k těm pyramidám pod postelí, ale možná i takováhle věc by nějak mohla pomoct v omezený míře. Jo? No ale především je to myšlení, je to o myšlení, o postojích, o ne tom logickém myšlení, ale tom myšlení té intuitivní hemisféry a jak jsem schopen se s ní spojit a nechat se vést. To jste řekl krásně. Pane Federmane, na závěr bych se vás zeptala, máte nějaké novinky z oblasti technologií? Novinky jako o technologiích samotných ne, ale možná by bylo dobré říct, jak to s celou tou problematikou technologií je. Protože my si myslíme, že čekáme na technologie. Že, jo? Že až, že nás něco spasí, nebo někdo spasí. No, a nechápeme, že my jsme ti, na který čeká celý vesmír, až my se sami spasíme. Takže jinými slovy, my se musíme kvalifikovat eticky, a postojem, a jestli jsme schopní to, co je pro nás připravený, nezneužít. A nejenom nezneužít, ale použít to konstruktivně. A přitom nezapomenout, že to není naše podstata, nepropadnout tomu a uchovat si svoje bytí. Jo? Jen tehdy jsme připravení, tím říkáme životu, živote, teď už můžeš a dostaneme to. Ale musíme jako celek, ne jako jednotlivci.
Když se budeme snažit manipulovat s tím, dělat to nějak hlavu a tak dál, tak to vždycky špatně pro nás dopadne, jako to dopadlo pro mnoho jiných civilizací a nebo různé skupiny tady na Zemi, které se vydali cestou těch technologií a dostali se do dost složitých situací. Jo? A není v tom moc radosti. Takže ano, technologie tam jsou, je to na nás a je to otázka, jak nebo kdy dospějeme sami k sobě. Jo? Tak asi tak. Nejprve musíme vědět, kdo jsme. Tak. Ano. Abychom mohli přijmout tento dar. Děkuju vám za velmi milá slova. Za pozitivní, konstruktivní slova. A budu se těšit zase někdy příště na viděnou. Velice rád. Naschledanou.